Dobrý deň, vitajte pri dnešnom dieli Wondercastu. Mojím hosťom je Zuzana Holá, riaditeľka korporátnej komunikácie a zároveň udržateľného podnikania vo spoločnosti Vodafone Česká republika a zároveň aj riaditeľka nadácie Vodafone. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Ďakujeme aj my, že ste ho prijali a že sa môžeme dnes porozprávať. Vašim poslaním je vlastne podpora technológií s pozitívnym dopadom. Čo sa týka nejakej tej stránky udržateľnosti aj celkovo takého toho obrazu, ako to funguje v praxi. Viete nám o tom povedať viac? Vy jste zmínila rovnou podporu technologií s pozitivním společenským, nebo my říkáme někdy sociálním dopadem. To je vlastně už rovnou rozdělení toho, jak my vnímáme odpovědnost a udržitelnost a máme ji vlastně ve dvou směrech. Ten jeden směr je biznesový, kde mluvíme víceméně o udržitelném a odpovědném podnikání jako takovém, kde se velmi soustředíme na to, jakým způsobem my podnikáme, jaký dopad má naše podnikání na zákazníky, zákaznice, ale vůbec na celou společnost. Bavíme se o nějakých environmentálních dopadech našeho podnikání, provozu celé infrastruktury, která je obrovská a je například obrovským konzumentem elektrické energie, to znamená nějakých primárních zdrojů energie. Je tam otázka cirkularity, je tam otázka elektroodpadu, který je vlastně jednou z největších, nejrychleji rostoucích kategorií odpadu vůbec nejen v Evropské unii poslední roky a tak dále. A pak je tam ta sociální linka, jaký dopad mají nejenom naše konkrétní produkty a služby na jednotlivé zákazníky a zákaznice, ale vůbec jaký dopad má budování infrastruktury a posun digitalizace na celou společnost. To je, řekněme, ta biznisová linka. A pak máme vyčleněné i nějaké aktivity v rámci, řekněme, společenské odpovědnosti, tedy které přímo nesouvisí s tím provozem, s tím podnikáním. Máme vyčleněné do korporátní nadace, jak už jste ji zmiňovala, do nadace Vodafone, která má právě přesně definované toto poslání podpora technologií s pozitivním společenským dopadem, chceme-li. My jsme si jako každá nadace definovali určitý směr nebo určitou oblast, kterou se chceme zabývat. A ač je nadace zcela oddělená od toho podnikání, od Vodafonu, tak přece jenom držíme stále tu linku k těm technologiím. A tam se věnujeme opět několika základním oblastem. Jedna oblast je digitální vzdělávání, kde se snažíme nějakým způsobem držet krok s rozšiřováním technologií vůbec v celospolečenském kontextu a snažíme se zamezovat nebo pomáhat tomu, aby se nerozvíraly nůžky v digitálních dovednostech. To znamená, aby některé zranitelné skupiny obyvatel nezůstaly úplně vyčleněné z toho digitálního života. To znamená, aby nebyly v digitální propasti. Takže máme digitální vzdělávání, v našem případě se zaměřujeme primárně na lidi 65+, na tu starší cílovou skupinu a pak máme přímou podporu vybraných technologií právě s pozitivním společenským dopadem ve smyslu pomoci v nouzi, v nějakých krizových nebo chceme-li emergency situacích, ať už je to aplikace záchranka, nebo je to pro pomoc ve specifických složitých životních situacích, třeba aplikace Bright Sky na pomoc obětem domácího násilí, anebo třeba podporujeme dlouhodobě aplikaci Echo, která byla vyvinuta ve spolupráci s policií a zase pomáhá při hledání pohřešovaných osob. A takto bychom mohli pokračovat dál, ale je to primárně opravdu o podpoře vůbec technických a digitálních kompetencí, chceme-li, a potom o podpoře vybraných technologií, které pomáhají ať už přímo zachraňovat, anebo primárně zlepšovat životy nás všech. Je náročné spájať technológie spolu s tou udržateľnosťou nejakým spôsobom dohromady? Ako to vnímate vy? Upřímně řečeno, já jsem přesvědčená o tom, že v technologiích je budoucnost, udržitelnější a odpovědnější budoucnost. Protože když se podíváme na to, jak se svět vyvíjí, tak ty technologie nám opravdu dávají obrovskou šanci. A když zůstaneme nohama na zemi a podíváme se na to úplně prakticky, tak a myslím si, že po období pandemie už o tom nemůže pochybovat vůbec nikdo. Že díky technologiím a nějakým našim vlastním kompetencím, dovednostem dneska můžeme pracovat, vzdělávat se, řešit nejrůznější situace
situace bez ohledu na to, kde a jak žijeme, v jaké situaci se zrovna nacházíme. Ty technologie nám opravdu dávají obrovskou flexibilitu a prostor posouvat se bez ohledu, jak říkám, na to, jestli žiju v České republice, v západních Čechách nebo někde na Floridě, je to úplně jedno. Takže to je ta úplně jako praktická, jednoduchá linka. A co se týče, řekněme, toho udržitelného rozvoje, tak tam je to taky jednoznačné v době nějakých monitorovacích zařízení, AI, internetu věcí a tak dále. Máme už celou řadu inovací, celou řadu aplikací, technologických řešení, které mají jednoznačný dopad. I ten environmentální, to znamená, že opravdu snižují emise uhlíku, řeší nějakou optimalizaci energií, vody, řeší nějaké náhradní zdroje. Máme úžasné inovace například na recyklaci v takovém v uvozovkách špinavém průmyslu, jako je třeba textilní průmysl, kde to má obrovský dopad, kdy vlastně z původního odpadu vám vzniká zase vstupní surovina a bez technologií by tohle nebylo možné. Ja sa ešte spýtam, vy ste teda spomínala, že možno viac ako keby dnes je už jasné, prečo je tá udržateľnosť dôležitá, ale vy teda pracujete, čo sa týka tohto segmentu dlhé roky, už aj pred Vodafonom ste sa venovali tejto tematike. Kedy u vás presne nastal možno taký ten zlom, že ste si povedali, že OK, tak toto je ten moment, kedy tá udržateľnosť nie je už len naozaj zaujímavá nejaká PR téma, ale je to dôležitá súčasť toho podnikania a jednoducho je nutné ju nejakým spôsobom implementovať. Mm-hmm. Já nemám úplně ráda ten pohled přes PR, i když jste sama zmiňovala, že ta moje druhá noha profesní je komunikace, tak v tomhle to mám velmi jako schizofreně a odděleně postavené. Já si u udržitelnosti jednoznačně myslím, že na prvním místě je udržitelnost a až potom, jestli vůbec je PR. Protože udržitelnost neděláme kvůli... Samozřejmě, že má dopad na reputaci. To samozřejmě, že ano, v nějakém důsledku, v nějakém kroku, i zadním. Ale pro mě udržitelnost znamená v první řadě ohleduplnost a to je možná o tom zlomu i jako osobním, jak se na to já dívám, protože je to o nějakém jako nebo osobnostním nastavení, jak se já chovám, jestli co chci, aby si o mě mysleli lidé okolo mě a co vlastně, jaké prostředí kolem sebe vytvářím. A pak ruku v ruce s tím jde, že si hledáte i takového zaměstnavatele, se kterým ty hodnoty alespoň z nějaké velké části sdílíte, kdy ten zaměstnavatel má podobný přístup, podobné nastavení a není to proto, že je donucen například nějakými regulacemi a dělá to jenom proto, že musí. Takže to bych řekla, že je to zásadní, že se na to díváte tímhle pohledem. A pro mě udržitelnost znamená ne konkurenceschopnost, ne PR. Pro mě to znamená opravdu nějakou dlouhodobou životaschopnost. Protože i když se podíváme vlastně na ty 3 nohy udržitelnosti původní, kdy je to vlastně ta ekologická nebo environmentální, sociální a pak je tam ekonomická noha. A v době ESG se ta ekonomická noha vlastně rozšířila na governance, to znamená, že je to i o nějakém celkovém řízení, tak pořád jsou to 3 nohy. A když jednu dáte pryč, tak spadnete. Takže je to neoddělitelné a takhle by ta firma k tomu měla vlastně přistupovat, že řeší udržitelný přístup ve svém vlastním provoze a svůj vlastní dopad proto, aby mohla fungovat co nejdéle. To znamená, aby co nejdéle měla zajištěné svoje zdroje, aby co nejdéle měla zajištěné primární energetické zdroje vůbec pro to fungování, pro ten provoz, ať už je to výroba nebo nějaké jiné procesy, aby se podle toho chovala ke svým lidem, protože když ti lidé nebudou mít patřičný balanc a péči, tak půjdou pracovat někam jinam. A stejně tak, aby se chovala v celém tom hodnotovém řetězci. Je to o tom, jaký máte dopad u sebe, jaký máte dopad na ty, co vám dodávají a jaký máte dopad na ty, co od vás ty produkty a služby kupují. Akým spôsobom, keď už ste spomínali to ESG, akým spôsobom v praxi aplikujete tie jednotlivé kategórie alebo tie jednotlivé písmenka z tohto slova u vás vo firme?
My máme obrovskou výhodu v tom, že to pro nás není nic úplně nového, protože ještě předtím, než se etabloval název ESG nebo zkratka ESG, tak my jsme vlastně fungovali už v principech udržitelnosti už velmi dlouho. Vodafone v České republice vydává zprávu o udržitelnosti v různých obdobách i v různých názvech už od roku 2008 a vydává ji na každoroční bázi. Tehdy se to jmenovala zpráva CSR, průběžně se to měnilo ty názvy. Dnes držíme pořád zprávu o udržitelném rozvoji nebo o udržitelném podnikání. Takže vlastně nějaký ten pohled na to, co ta firma dělá v jednotlivých oblastech, jak té sociální, tak té environmentální a pohled na minimálně nějaká základní data u nás byl dlouhodobě. A týká se to i té vlastně G-čkové nohy, toho governance, protože když se podíváte na různá ISA, tak vlastně zjistíte, že tam je velký překryv. Že pokud máte nastavený systém řízení, pokud v té firmě máte nastavený nějaký systém kvality, řízení kvality, máte nastavený nějaký integrovaný systém řízení kvality, integrovaný systém řízení environmentální problematiky, máte nějaký risk assessment nebo risk management, tak vlastně ten základ té řízení firmy máte už velmi dobře a stabilně vybudovaný. Což v případě Vodafonu vždycky tak bylo. To znamená, že pro nás ESG spíš znamená nějaké větší propojení těch jednotlivých strategií a systémů řízení, i když ten jeden integrovaný systém řízení my už jsme měli, máme ho opravdu řadu let. A pak je to u nás spíše o nějakém jako upřesňování toho monitorování, toho sledování a reportingu. O míře hloubky reportingu samozřejmě bychom se taky mohli bavit, do jaké míry je to zátěž, do jaké míry je to přínos, ale ten princip bychom neměli v žádném případě zpochybovat. Že opravdu sledování dat, nastavování metrik, která nám pomáhají řídit ty aktivity a včetně investic a jejich dopadu a efektivity a co nám to přináší, tak prostě bez dat se neobejdete a ten rámcový systém ESG nám to vlastně dává. Ja by som sa v tomto smere spýtala ešte na jednu vec. Keď som čítala rôzne štúdie tohto charakteru, čo sa týka teda firiem, ktoré sa riadia kritériami ESG, tak bolo, alebo všade vychádzalo, že hlavne počas pandémie, tak keď bolo dobre nastavené to riadenie, tak samozrejme tie firmy aj lepšie znášali alebo mali celkovo lepšie výsledky, či už to boli teda firmy, ktoré sú verejne obchodovateľné alebo neverejne obchodovateľné, teda v súkromnom vlastníctve, tak vychádzali z toho vždy vo výsledku lepšie, že zvládli proste to obdobie tej pandémie alebo to obdobie tej krízy, akejkoľvek, aj keď teda teraz to prirovnávam k tej pandémii, lepšie ako firmy, ktoré sa nimi neradia. Vnímate to takto aj vy na základe tých dát, možno ktoré máte k dispozícii, že to proste vidno v rámci toho podnikania Vodafonu, že keď sa tým riadíte teraz a keď možno boli obdobia, keď to ešte tá firma nemala až do takejto miery nastavené? Obecně jednoznačně souhlasím, protože když nemáte data, nemůžete nic řídit. To je stará poučka, která platí bez ohledu na období, bez ohledu na obor, prostě vždycky. Samozřejmě, že i my máme tendenci dělat spoustu věcí, protože jsou, jak my říkáme, je to pěkný, protože to má smysl, má to hezký dopad. Ale pak i my si vždycky uvědomíme, že takhle nemůžeme fungovat a že si musíme opravdu jako postavit na stůl fakta, co nás to stojí, nejenom ve smyslu peněz, ale i nějakých kapacit, časů a podobně. A co to přináší nejenom nám, ale co to přináší vůbec té cílové skupině. To znamená, kvůli komu to děláme, jaký to má efekt a jestli se to vlastně vůbec v tom celém vyplatí. A to bez nějakých dat, kdy se nastavíte metriky, i vlastně v nadaci, i v té sociální oblasti máme nastavené velmi tvrdé metriky, kdy měříme například v tom digitálním vzdělávání, měříme nejenom počty seniorů, seniorek, kteří absolvovali naše kurzy, ale měříme třeba i posun v jejich digitálních dovednostech, o kolik procent oni se zlepšili, jak se sami hodnotí a tak dále. A to takováhle data vám vlastně pomáhají se střízlivě podívat na to, co děláte a jestli fungujete tam, kde to může mít největší efekt, nebo jestli někde třeba
zbytečně neplýtváte kapacitami na místě, kde ten efekt je menší a zároveň byste mohli využít, a třeba to můžou být nějaký partneři, kde vlastně vy ten váš dopad vlastně můžete multiplikovat při stejné náročnosti pro vás. Takže tenhle pohled je extrémně důležitý. A co se té pandemie týče a konkrétně Vodafonu, tak ono se to špatně z tohohle pohledu soudí. Za A Vodafone ten systém řízení měl nastavený už před pandemií a za B Vodafone je součástí kritické infrastruktury. To znamená, že on musel fungovat. On byl vlastně jednou z těch firem, na kterých bylo to zabezpečení, ten přechod do onlineu pro zákazníky, zákaznice, jak individuální, kterých máme dneska 5 milionů, tak i firemní, protože máme i celou řadu jako biznisových partnerů od malých OSVČ po velké korporace. A to znamená, že na nás bylo být připraven a díky tomu, že jsme technologická firma, tak tam ten předpoklad byl, ale vlastně u nás to bylo náročné 2 směry. Jeden ten směr byl opravdu zabezpečit vlastní provoz, fungování vlastních zaměstnanců, zaměstnankyň, kdy se všech těch 2,5 tisíce lidí sebralo ze dne na den a odešlo domů s těmi notebooky. Takže je to o nějaké vybavenosti, připravenosti, přechodu na onlineové systémy, čím si prošly všechny firmy. A někde to šlo snáze, někde hůře. A ta druhá linka, která byla úplně stejně důležitá, bylo zabezpečení fungování těch našich zákazníků vlastně navenek a zároveň ještě zabezpečení fungování státu jako takového v tomhle jako specifickém režimu i třeba nějaké informování pomocí SMSek v případě tom, kdy se měnila ze dne na den pravidla, když cestujete ze zahraničí do zahraničí a podobně, abyste byla informovaná SMSkou, co máte podstoupit a tak dále. Toto si veľmi chválim aj ja, lebo teda v tom čase som pracovne veľmi cestovala, takže to bolo veľmi nápomocné, lebo človek sa potom často strácal v tých pravidlách. Presne tak. Čo sa týka nejakej tej energetickej náročnosti, alebo teda celkovo aj tej prevádzky energie ako takých a nejakej zelenej energie, ako je to u vás v aktuálnom štádiu? Já už jsem zmiňovala na začátku a vlastně jsem zjistila, že pro spoustu lidí je to velmi abstraktní, že když si vezmou Vodafone jako telefonního operátora primárně, nebo chceme-li dneska už techko společnost a vlastně telekomunikační a technologickou, tak stejně je to pro vás abstraktní. Vy máte prostě mobil, který nemá nikde žádný a prostě to funguje. Ale stačí, když vypadne proud, tak vlastně zjistíte, že vám vlastně za chvilku vypadne i ten mobil, protože nemáte signál. A někdy je důležité to lidem připomínat, kteří se vlastně nerozčilují, že nemají elektriku, ale ve stejný okamžik se rozčilují, že jim nefunguje telefon. Takže to já si velmi často zpětně uvědomuji, že je potřeba tuhle edukaci neopouštět a neustále ji připomínat. Ale teď vážně, ano, celý ten provoz té obrovské infrastruktury, my máme 5,5 tisíce vysílačů jenom, je extrémně energeticky náročný. To znamená, že jsme velkým konzumentem elektrické energie jako primárního zdroje energie pro provoz té infrastruktury. Což znamená i obrovský dopad na životní prostředí a vůbec na čerpání těch primárních energetických zdrojů. My to řešíme jednoduše nákupem energie z obnovitelných zdrojů. A není to o tom, že jsme se k tomu rozhodli až v éře ESG. Musím říct, že tady byl český Vodafone opravdu velmi napřed, protože my tu energii z obnovitelných zdrojů nakupujeme pro tu přímou spotřebu už od roku 2011. A byli jsme dokonce jedni z prvních vůbec v rámci celé Vodafone Group, která ten závazek definovala pro celý evropský trh v roce 2021 a pro vlastně celosvětově jsme tam někde v roce 25 a v Africe jsou ty termíny posunuté kvůli složitější situaci. Takže je to přímým nákupem, my máme i část energie, kterou přímo nenakupujeme, ale spotřebováváme, říkáme tomu podružná spotřeba, je to v momentě, kdy provozujete prodejny třeba v nákupních centrech, nebo kdy máme vysílače na pronajatých pozemcích, kde už nějaký přívod energie je a majitel má nějakého svého dodavatele. My se tam snažíme fungovat formou nějakého jako pozitivního přesvědčování a edukace, upozorňováním na naše vlastní cíle, které samozřejmě
nějakým způsobem propadají do toho dodavatelského řetězce a tam, kde není zbytí, tak dokupujeme zelené certifikáty i za tuhle podružnou spotřebu. Ty důvody jsou dva, abychom ukázali, že to pro nás je zásadní téma, fungovat opravdu na obnovitelných zdrojích a abychom i tím podpořili producenty obnovitelných zdrojů. A vlastně třetí důvod je i, abychom ukázali, že tohle by měl být prostě standard, že ta poptávka trhu tady na to je. Takže to je ta jedna linka, jako kde bereme zdroje, nebo jaké zdroje bereme, ale stejně důležitá, alespoň v tom našem jako firemním vnímání, je otázka energetické náročnosti. Protože jedna věc je, jestli ty zdroje máte, ale pak jako musíte brát i to, kolik jich potřebujete, protože o tom ta udržitelnost je taky. Na prvním místě je vždy minimalizace a až potom nějaké reutilizace a recyklace. Takže to je obrovské téma a když se podíváte do našich zpráv o udržitelném rozvoji nebo nefinančních zpráv, tak tam vlastně každoročně vidíte grafy, které jdou od toho roku 2008. Je postupně už uřezáváme, abychom se vešli a aby z toho člověk něco vyčetl. Ale je tam vidět každoročně velký meziroční nárůst kapacity té sítě. Řekněme množství dat, které naše síť přenáší. Ty nárůsty se standardně pohybují kolem 30 až 40% meziročně. Loňský rok byl po velmi dlouhé době o něco menší, bylo tam nějakých 9% toho celkového nárůstu. A vlastně jednoduchým pohledem byste si měla říct, že stejným způsobem nám poroste spotřeba elektrické energie, protože by tam měla být přímá úměra. Ale z těch grafů vidíte, že není. Máme tam nějaké jako větší skoky, které ale nikdy nejsou ty nárůsty tak vysoké, jako byl nárůst těch dat. A v posledních letech se nám to dokonce daří držet víceméně konstantní. Jeden rok máme třeba nárůst jako 1-2%, pak zase máme pokles 1 až 3% a takhle se nám to pohybuje. Což je, bych řekla, v těch množstvích obrovský úspěch především kolegů v technology oddělení. A je to o neustále modernizaci, výměně zastaralých technologií, je to i o výměně vůbec celkové jako síťové infrastruktury, to znamená vypnutí třeba sítí 3. generace, rozšiřování sítí 5. generace neboli 5G, chceme-li, které vlastně využívají stejné spektrum, ale při stejné energetické náročnosti přenesou mnohem větší množství dat a tím pádem vám ty výkyvy se vyrovnávají. Pak je to o technologiích typu free cooling, chlazení samozřejmě okolním vzduchem, využívání tepla z datacenter pro vytápění kanceláří. To znamená, že nejenom, že šetříte to vytápění jako takové, ale zároveň šetříte nějakou energii na to chlazení zase a tak dále. Takže je to celý komplex různých, velmi často i malých řešení, které ale v tom součtu vedou k té stabilitě, případně v ideálním případě i snižování té energetické náročnosti. Vy sa venujete teda aj tej oblasti vzdelávania. Je náročné ľudí nejakým spôsobom vzdelávať a viesť k tej udržateľnosti? Alebo stretávate sa možno aj s nejakými informáciami, alebo teda skôr možno dezinformáciami v tomto smere, ktoré vám tú robotu nejakým spôsobom sťažujú? Rozhodně. Myslím, že nikdo, kdo se pohybuje v udržitelnosti, nemůže říct, že dokáže všechny přesvědčit nebo že se nepotýká s nějakými obtížemi v tomhle ohledu. Já si myslím, že je to vlastně tak správné, nikdy nepřesvědčíte všechny. Na druhou stranu je to opravdu o nějaké míře celospolečenské edukace. A zase bych tady já rozdělala bych tu firemní část a pak bych to rozdělala právě na ten celospolečenský dojem. V té firmě ani tam samozřejmě nikdy nebudeme mít 100% přesvědčení. Bylo by to krásné, ale bylo by to velmi idealistické. Na druhou stranu ta firma prostě má nějaké hodnoty, které jsou veřejné, které hlásá, má nějaké principy právě v tom fungování a vy, když v té firmě pracujete, tak dobře, nemusíte být naprostý obdivovatel, ale je to něco, co vy musíte vzít za své. A není to jenom v té environmentální noze, já myslím, že dobrým příkladem je třeba téma diverzity a inkluze. Prostě pokud pracujete ve firmě, která nějaké hodnoty zastává, tak pokud vaše osobní nastavení je naprosto protichůdné, tak si nemyslím, že dlouhodobě v té firmě vydržíte pracovat.
Asi takhle bych to definovala. Takže je velký předpoklad u mých kolegů a kolegyň a samozřejmě, že to je i ta zpětná vazba, kterou dostáváme v rámci vzdělávání interního a různých akcí, které děláme, že to v naprosté většině kvitují a oceňují a jsou rádi, že v takovéhle odpovědné firmě pracují. A my máme třeba takový úžasný vzdělávací projekt nebo program, původně byl jednoletý, teď jsme ho nazvali nekonečný vzdělávací projekt, jmenuje se Není mi to jedno. A to si myslím, že vyjadřuje obecně to nastavení na většiny zaměstnanců a zaměstnanky u nás ve firmě, že jim to prostě není jedno. A proto pracují ve Vodafonu a proto se naopak podílejí na řadě aktivit a naopak přicházejí z nápady. Já někdy z legrace říkám, že v některých momentech si připadám jako ta nejméně udržitelná, protože říkám, ne, tohle dělat nebudeme, protože teď se zaměřujeme na něco, co je třeba relevantnější nebo má ten větší dopad a nemáme teď prostor na řešení téhle oblasti. Takže to bych řekla, že je ta firemní. No a v celkové společnosti, já myslím, že to vidíme kolem sebe, specificky v poslední době, nejenom v České republice samozřejmě, ale napříč zeměmi. Mně asi hodně chybí taková ta celospolečenská edukace a uvědomění si, že udržitelnost není buzzword, že to není něco, protože jsme se tady teď rozhodli přeregulovat a jiné země, jiné kontinenty mimo Evropu to přece nedělají. To si myslím, že je úplně základní dezinformace, která koluje ve společnosti. A my vlastně sami sebe a lidi kolem nás nepřesvědčujeme, že to je ta správná cesta. Že a když nechci používat takovou tu klišé větu, aby ta planeta zůstala dobrá pro naše děti, tak se to velmi těžko vysvětluje. A chybí to ta míra uvědomění, že to je o naší budoucnosti, nás všech. Abychom měli ty zdroje, abychom měli životní prostředí, abychom měli nějakou míru společenské adaptace a nějakého přístupu, v kterém je schopen fungovat vlastně každý. Ja sa ešte spýtam, povedali by ste nám trošku viac možno o tom vzdelávacom programe, že akým spôsobom vlastne funguje? Ten vzdělávací program je kompletně in-house. Já mám vlastně velkou výhodu, že ať mám velmi malý tým, který má ve své pozici napsáno udržitelné podnikání, mám vlastně 2 kolegyně, tak je velká výhoda, že udržitelnost právě není vnímaná minimálně ve Vodafonu jako něco, co je bokem vedle toho biznisu. Že to není, velmi často slyšíte strategie udržitelného rozvoje, postavíme ji na základě biznisové strategie, nebo je to doplněk biznisové strategie. Velmi často slyšíte věty typu, co děláme kromě toho podnikání. U nás to tak není. Já nemám strategii udržitelného podnikání, mám strategii celého Vodafonu. A udržitelnost je vlastně propsaná přímo v tom poslání a vlastně biznisové strategie jsou až pod těmi pilíři a znamená to, že cokoliv vy ve Vodafonu děláte v procesně nebo produktově nebo nějakou službu, tak by mělo přispívat buď to k nějaké té environmentální problematice a dopadu, anebo by mělo řešit něco v té společenské nebo sociální lince. Což je velká výhoda, protože vy to v tom máte přímo zakotvené a díky tomu my vlastně můžeme i tu edukaci vlastně velmi dobře linkovat k našim aktivitám. A funguje to vlastně tak, že my si vezmeme každý měsíc jedno téma a to téma je opravdu od Šumavy k Tatrám. Může to být prostě, já nevím, zpráva klimatického panelu mezivládní, může to být Overshoot Day, nebo to může být rychlá móda a my se snažíme to téma v podstatě vysvětlit lidskou řečí. Co to znamená? Co znamená nová zpráva mezivládního klimatického panelu? Co znamená Overshoot Day? To, že loni byl, teď myslím, 10. dubna pro Českou republiku, nebo 12. Co to vlastně znamená? Snažíme se to těm lidem vysvětlit a pak se vždycky snažíme najít 2 linky, s kterými jsou oni schopni se nějakým způsobem identifikovat. Ta jedna linka je k Vodafonu, k tomu, co děláme my jako firma, jestli je ta daná oblast, ta problematika pro nás relevantní, do jaké míry a co my v tom děláme, nebo jaký máme dopad. A ta druhá linka je ta osobní. Jak se to mě dotýká v mém osobním životě a co já proto můžu vlastně dělat.
Máme to formou nějakých vzdělávacích článků, ale jak víme, dneska nikdo moc nečte. Máme různé podcasty. Ja poviem, že ja za seba môžem povedať áno, ja čítam. Máme podcasty, máme nějaké webináře, kam si zveme samozřejmě i externí hosty a odborníky. Máme ale i různé vzdělávací kvízy, využíváme samozřejmě od různých udržitelných platform a neziskových organizací, s kterými jsme v kontaktu a využíváme jejich vzdělávací moduly třeba a propagujeme dovnitř firmy k našim kolegům, kolegyním a pak funguje velmi dobře nějaký systém drobných incentiv za to, že něco oni absolvují, něco přinesou, sdílí svoje střípky, své zkušenosti, svoji praxi a tak dále. A takhle vlastně jedeme. Teď už vlastně začínáme 4. rok, kdy jsme se rozhodli to systematicky dělat každý měsíc jedno téma, zpracováváme. Takže třeba teď zrovna jsme vyhlašovali Veggie Challenge a měli jsme vlastně v pátek rozhovor o vlastně produkci masa vlastně v laboratorních podmínkách a v pondělí jsme měli přednášku právě o veganské stravě, o jejich přínosech a možnostech a tak dále. Což byste si samozřejmě mohla říct, ale to s Vodafonem vůbec nesouvisí. Tohle téma zrovna, ne? Ale musíte to občas prokládat i tím, co je lidem blízký, co je zaujme a co oni řeší ve svém osobním životě. Ale třeba opravdu celý prosinec, listopad jsme jeli zase uhlíkové téma, dělali jsme témata z té naší nefinanční správy a tak dále. Takže je to opravdu provázané po celý rok. Keď už ste načetla tú uhlíkovú tému, tak sú nejaké ďalšie KPI, ktorými meriate vlastne nejaký váš dopad, alebo využívate hlavne možno tú uhlíkovú stopu, alebo ako je to u vás vo firme? Uhlíková stopa samozřejmě je jedno z velkých kritérií, i z hlediska CSRD samozřejmě je to důležité téma i pro nás, takže uhlíkovou stopu samozřejmě měříme, ale nejenom emise, měříme a počítáme potom i třeba primárně ten e-waste, což je pro nás také obrovské téma, protože když si vezmete telefony, průměrná doba obnovy telefonu je nějaké 3, dneska už i 2 roky v některých částech Evropy. Všichni máme modemy, nabíječky, většina z toho pořád ještě není kompatibilní, tak vlastně nechci říct, že my produkujeme, ale minimálně jsme přispěvatelem k obrovské produkci elektroodpadu. A to znamená, že je vlastně to jednou z našich dalších priorit vedle té energie, spotřeby energie a z energetických zdrojů i tohle. A zároveň, když se podíváte na infrastrukturu, tak pořád, i když mluvíme o optice, pořád jsou to kabely, kilometry, desítky kilometrů kabelů. A když obnovujete vlastně infrastrukturu, tak zase z toho máte celou řadu jako elektroodpadu. Takže my primárně řešíme opět nějakou minimalizaci, řešíme reutilizaci, to znamená nějaké další využití pro nějaké jiné způsoby fungování a řešíme v případě, kdy už to vůbec jinak nejde, tak řešíme samozřejmě recyklaci odbornou. A když to zase vztáhnu na jednotlivého člověka, tak důležité je opravdu minimálně nabízet tu možnost toho uzavřeného kruhu. To znamená, že vy si už dneska můžete koupit telefon i s tím, že přihlédnete k environmentálním dopadům toho telefonu, můžete se podívat na energetický štítek vlastně podle nové legislativy. U většiny telefonů si můžete dohledat eco-rating, to znamená z hlediska LCA jeho dopad na životní prostředí. Když ten telefon už nechcete používat, vy ho můžete, pokud ho někomu nedarujete, tak ho můžete i odprodat přes online platformu v našem případě a vy víte, že ten telefon po nějaké kontrole, po nějakém repasu bude využitý zase pro nějaké třeba jiné zranitelné skupiny lidí, kteří ten telefon rádi využijí a nemají na něj takové technologické nároky, jako třeba máte vy. Zároveň je tam hezká linka, že Vodafone daruje 1 libru Světovému fondu na ochranu přírody z každého takového telefonu. A když ten telefon opravdu už vůbec není funkční, tak ho necháme odborně zrecyklovat. A tohle všechno neznamená nějaký výnos pro Vodafone, ale Vodafone všechny tyhle peníze vezme a daruje je do nadace na podporu právě projektů, jako je třeba aplikace Záchranka. Ten cyklus je krásně uzavřený, ale vůbec nefunguje. Nefunguje ty statistiky, že minimálně v českých domácnostech je v šuplících 10 až 12 milionů telefonů se nemění už léta.
A tady myslím, že jsme u té osvěty. Zase zpátky. Ono je to hlavne možno aj viac o tom, že tá mladá generácia mení tie telefóny častejšie, ale hlavne tá staršia generácia bola zvyknutá na to, že buď si teda tie technológie nejakým spôsobom necháva doma, alebo ich možno zaniesie naozaj na nejaký zberný dvor. Alebo im ten telefon proste vydrží naozaj desiatky rokov, že aj keď možno sa už seká a nefunguje to, tak stále sa snažia s ním fungovať nejakým spôsobom. Když to někomu říkám, že to období je 2 až 3 roky, tak se vždycky všichni ozvou, ne, já ho mám díl. Tak ale někdo je měnit musí. Ne, ale teď vážně ono, samozřejmě, že ano, je to elektroodpad, je tam spousta vzácných primárních surovin, přes 90% toho telefonu se dá nějakým způsobem dále využít. Jsou tam vzácné kovy, které zase tam ta linka je, není to jenom kus plastu a baterka. Máte tam litium, máte tam kobalt, které se těží v afrických dolech, takže tam už máte zase nějakou otázku opravdu jako vzácných primárních surovin, které prostě jsou finitní, v jednoho dne dojdou. Máte tam otázku nějakých lidských práv, protože už je to zase nějak jako konfliktní minerál a tak dále. Takže ono se to nezdá, ale je to všechno velmi provázané a globální. Ale máte tam opravdu z hlediska uživatelského zase asi velmi pochopitelnou linku v tom smyslu, že když si koupíte novou ledničku, tak tu starou si doma nenecháte v záloze, co kdyby, protože vám bude překážet. Ale ten telefon vám v šuplíku překážet nebude, co kdyby. Áno, ale ja by som teda v tomto smere všetkých vyzvala, nech tie telefóny naozaj recyklujú alebo akúkoľvek elektroniku, lebo tak ako ste spomínali, sú tam vzácne kovy, ich cena minulý rok veľmi rapidne rástla, takže pokiaľ za to nechceme platiť Mailand, recyklujme. Přesně tak. Teď nevím, jestli jste naopak neporadila, schovávejte je, protože jsou v tom ty drahé kovy, jejichž cena roste. Potom to všetci budú chodiť s krabicami. Potom si dajú všetci digitálny detox, lebo si nebudú môcť tie telefony dovoliť. Ale to jsme teda z toho vážného tématu měření a KPIček utekli schodili jsme to v podstatě do legrace. Ale když se k tomu vrátím, tak je to opravdu o tom, že my jako sledujeme a měříme, vykazujeme veškerá tahle data, jako vrácené telefony, prodej repasovaných telefonů a tak dále. Samozřejmě je to i o nějaké intenzivní spolupráci s těmi našimi dodavateli, protože my nejsme výrobce mobilních telefonů, jsme jejich prodejce. Tam je upřímně řečeno zase velká výhoda, že jsou to velcí nadnárodní světoví hráči, kteří mají podobně jako my definované, řekla bych velmi dobře, nějaké nejenom environmentální cíle. Je nejaký spôsob, ktorým sa snažíte a teraz som sa zasekla. Je nejaký spôsob alebo nejaký dopad, ktorý dokážete mať v rámci tej udržateľnosti aj na tých partnerov, s ktorými spolupracujete? Mm-hmm. My máme už od roku 2021 nastavená kritéria udržitelnosti pro výběrová řízení. Tam jsou kritéria nastavená v environmentální oblasti, jsou tam kritéria v diverzitě, inkluzi a v péči o bezpečnost a rozvoj zaměstnanců, zaměstnankyň, řekněme to takhle. Dohromady mají tahle kritéria váhu 20% na celkovém hodnocení v tom výběrovém řízení. To znamená, není to KO kritérium v žádném případě, ale je to vzhledem k té váze 20%, nemůžete říct, že je naprosto zanedbatelné tohle kritérium. A u všech potenciálních dodavatelů se děláme samozřejmě i nějaké due diligence i z hlediska právě environmentálního dopadu a vůbec reputace v téhle oblasti. A v některých případech to samozřejmě může být i KO kritérium. To si řekněme otevřeně, ale důležité je také zmínit, že když se podíváme na to, že jsme technologická firma a ještě v kritické infrastruktuře, tak někdy nemáme úplně na výběr mezi těmi dodavateli, protože pro nás vždycky bude zásadní záruka bezpečného provozu té sítě, té infrastruktury. A to je vlastně možná ještě zpátky k té dekarbonizaci, řekněme, nebo k eliminaci emisí z našeho vlastního provozu. My jako operátor nikdy
nebudeme mít absolutní nulu ve skopu 1 a 2, to znamená ve vlastním provozu. Protože vždycky nějaké emise budeme vykazovat. A teď to nemyslím proto, že si nepřetransformujeme vozový park, ale proto, že právě s ohledem na kritickou infrastrukturu my vždycky budeme mít nějaké dieselgenerátory pro případ nějaké absolutní nouze. Když si vezmeme nejbližší případ loňské povodně na severní Moravě, kdy nejenom, že dlouhodobě několik dní nešel proud, ale my jsme měli i fyzicky poškozenou část infrastruktury v těch daných oblastech, nebo jsme se k těm vysílačům nemohli dostat, abychom jim vlastně doplnili, abychom jim obnovili vlastně zdroje, tak my vždycky budeme mít nějaké naftové generátory, které vlastně budou suplovat tu dodávku té elektrické energie, budou tu elektrickou energii na pohon infrastruktury vyrábět. A to je prostě pro nás zásadní, to vždycky bude priorita. Takže nikdy nebudeme na té úplné nule z vlastního provozu. Vlastne zatiaľ sa nedá nejakým spôsobom, alebo neexistuje nejaká náhrada za tie dieselové, ktoré by sa nejakým spôsobom dali vymeniť? Ne takhle spolehlivá, která by byla automaticky rovnou k dispozici. My samozřejmě máme na té páteřní síti nějaké záložní baterie, které nějakou dobu vydrží, ale potom opravdu jako v některých těch částech musí fungovat vlastně ten diesel generátor dneska zatím. Jinak fungují i taková řešení už, že třeba máme na některých vysílačích vlastně solární panely, které vlastně pomáhají s celkovou spotřebou nebo s dodávkou té celkové energie, ale pořád to není ještě tak, že by vám to nahradilo ten grid, vlastně tu hlavní dodávku. Ty panely, které máme asi na 400 vysílačích, tak ty nahradí nebo doplní nějakých 15-16% celkové spotřeby. Viem, že dokonca v niektorých oblastiach, aj tu v Českej republike, nie sú vždy tie solárne panely vhodné, lebo nie je dostatok slnečka na to, aby boli efektívne. Je to tak. Takže pro opravdu jako velmi krizové situace vždycky my budeme mít v pohotovosti nějaké diesel generátory. A myslím si, že je naprosto v pořádku, že to tak je, protože vždycky musíte mít na mysli, že ta udržitelnost ale nesmí jít na úkor v opravdu fungování té kritické infrastruktury a je důležité hledat balans. Pokiaľ tu nechceme byť všetci pri sviečkách. Dobre, čo sa týka nejakej budúcnosti, aká je vaša vízia v tejto oblasti? Kam by ste túto tematiku chceli nejakým spôsobom posunúť? Alebo čo je pre vás taká tá ideálna rovina, ktorú by ste si vedeli predstaviť, že áno, toto by bolo ono? To je hrozně těžká otázka. Já myslím, že vzhledem k tomu, že jsem z praxe, tak nemám úplně idealistické vize, protože mým denním chlebem je nacházet balans. A snažit se vlastně o kompromis, ale v tom dobrém slova smyslu. V tom smyslu, že najít kompromis mezi biznesem, tou kritickou infrastrukturou a udržitelným přístupem je vlastně to vítězství, kterého můžeme dosáhnout. Já jsem ale obecně přesvědčená o tom, že skutečně na budoucnosti v technologiích, které nám pomůžou k udržitelnějšímu fungování. Je to, jak už jsme zmiňovali, celá řada monitorovacích nástrojů, je to o nějaké větší efektivitě, o optimalizaci, když si vezmeme taková jednoduchá řešení internetu věcí, jako je třeba chytrá závlaha nebo prostě monitorování a pomoc v precizním zemědělství, kdy vlastně jednoznačně můžete vyhodnocovat vliv na průběh úrody nebo vůbec na celý ten cyklus v zemědělství a můžete vlastně podle toho optimalizovat ať už zavlažování nebo postřik nějakými prostředky proti škůdcům. Díky tomu vy zase minimalizujete znečištění půdy a tak dále a zároveň jste schopni zvyšovat třeba výnosnost té úrody. Tak to jsou všechno věci, které dneska máme díky technologiím. Zároveň vy budete muset obměňovat už zastaralé technologie, které dneska máte a vidíme to dnes a denně. Ty novější technologie jsou třeba energeticky méně náročné. A pak se budeme dostávat i do debat, že technologie fungující na původních, originálních, fosilních třeba zdrojích, fosilních palivech, tak jako tak nejsou už ekonomicky rentabilní. Takže v těch technologiích opravdu je budoucnost. A co bych si já
idealisticky přála, aby vlastně na udržitelnost takhle koukala naprostá většina, ne-li všechny firmy. Že to není nutné zlo kvůli regulaci, ale že je to opravdu otázka nějakého nastavení se na odpovědné, ohleduplné fungování a na životaschopnost. Abych se podívala na to, že pokud opravdu funguji v lineární ekonomice a na jedné straně čerpám primární zdroje, které nejsou obnovitelné, a na druhé straně produkuju odpad, který není nějakým způsobem využitelný v téhle chvíli nebo není využívaný, tak je to prostě v nerovnováze a jednoho dne to přestane fungovat. A myslím si, že tohle mentální nastavení je asi nejdůležitější. Čo sa týka tej oblasti telekomunikácií, nemyslím si to chvíli priamo Vodafone, ale všeobecne. Vidíte tam nejaký priestor ešte na zlepšenie v rámci tej udržateľnosti? Je tam ešte niečo, čo za vás, či máte skúsenosti, čo by sa nejakým spôsobom dalo v tejto chvíli zlepšiť? Já si myslím, že když se podíváme čistě na telekomunikace, tak tam je to opravdu primárně otázka těch energetických zdrojů. Využívání obnovitelných zdrojů a té energetické náročnosti, aby prostě spotřeba energií nerostla nekonečným způsobem. To si myslím, že jsou opravdu zásadní věci. A obecně ono už dneska málo operátorů je pouze operátorem. Většina z nás se opravdu transformuje do nějakých technologických společností, kde všichni řešíme AI, nejenom operátoři, všichni řešíme internet věcí, cloudová řešení a podobně. A tam si myslím, že ta budoucnost je a tam můžeme ještě hodně udělat v rámci těch produktů a služeb, které můžeme nabídnout našim zákazníkům a zákaznicím, primárně tedy z firemního sektoru nebo z toho public sektoru, to znamená nějaké veřejné správy ve smyslu nějakých chytrých měst, fungování a podobně. Čo sa týka AI, je to teraz veľmi horúca téma. Všade sa integruje, stále rýchlym tempom napreduje. Ako je to u vás vo firme? Stíhate sa tomu všetkému nejakým spôsobom adaptovať, alebo tam vidíte ešte nejaký priestor na zlepšenie a akým spôsobom v rámci tej praxe fungujete? Aké možno zaujímavosti využívate v této oblasti? Samozřejmě, že i u nás je to obrovské téma. A zase je to asi v několika oblastech, když se podívám do toho vlastního fungování, do toho vlastního provozu, tak samozřejmě i my, i běžní zaměstnanci máme možnosti využívat prostě Copilota například a není to, používáme to třeba v IT oddělení na programování, na větší efektivitu, ale používáme to třeba i v zákaznické péči. A teď ne primárně na vyřizování zákaznických dotazů ve smyslu toho, že by místo operátora bylo AI, ale pomáhá operátorům. Máme nastavenou AI knowledge base vlastně pro to, aby operátoři velmi rychle a kvalitně byli schopni najít odpověď pro daného zákazníka nebo zákaznici, vyřešit jejich problém. U nás to není o nahrazování lidí, jak se velmi často straší v souvislosti s AI, ale je to opravdu o větší efektivitě těch rutinních prací, které dlouho trvají, kde pracujete s velkým množstvím dat a podobně, s nějakými predikcemi a tak. Takže to bych řekla, že je v tom vnitřním fungování. A pak samozřejmě řešíme i nějaké služby pro zákazníky, pro firemní zákazníky. Máme třeba velkou spolupráci právě s Microsoftem v té biznesové části. A ta druhá linka, která jde ruku v ruce s tím, ať už interně nebo právě i externě, je o nějaké edukaci, o vzdělávání, jak efektivně AI využívat. A velké téma je samozřejmě responsible AI, to znamená nějaké odpovědné a etické využívání AI. A nejenom u nás je to samozřejmě otázka, do jakých procesů zapojíte AI, s jakými daty pracuje AI. V případě, že pracuje se zákaznickými daty, tak je třeba nastavit nějaké mechanismy a systémy, aby ta data byla vždycky v bezpečí. Pokud máte dodavatele třetí strany, kteří vám dodávají něco zpracovaného AI, tak i tam se vlastně musíte ptát, s jakými daty pracují a tak dále. To znamená, že my třeba u nás už podobně jako je to s privacy, s ochranou osobních dat, tak my úplně na stejné úrovni máme vlastně i AI a její využití. Dobre, ja mám na vás ešte poslednú otázku, že keby ste dnes mali nastaviť ESG portfólio pre odvetvie telekomunikácií úplne od nuly,
Aký by bol váš prvý krok? No to já nevím, jestli jsem tohle schopná, když jsem nasákla telekomunikacemi a tím levelem, který tam dneska je. Já bych se určitě podívala na ty zdroje. A já myslím, že to neplatí jenom pro telekomunikace, ale pro jakýkoliv sektor. Když začínáte na zelené louce, tak se nejdřív musíte podívat, co děláte, jaké zdroje pro to potřebujete a co to přináší, ten váš produkt nebo služba. Jaký je ten vstupní materiál, jaký je ten vstup, co potřebujete pro ten váš vlastní interní proces, jaký je ten výsledný produkt nebo služba, na koho cílíte a co mu způsobujete. A co způsobujete vlastně i té komunitě, řekněme, nebo společnosti kolem toho zákazníka. Tím myslím například, když provozujete elektrárnu, tak ovlivňujete nejenom toho přímého odběratele, ale skrz ovzduší ovlivňujete samozřejmě jako mnohem více lidí, kteří třeba i tu elektriku nebo energii od vás neodebírají. Takže to si myslím, že je zásadní. A abyste si srovnali tyhle hodnoty. Jestli prostě ten váš dopad je takový, jaký chcete, nebo s jakým vy se identifikujete, za jakým si stojíte. A pak bych se podívala na to, co proto potřebujete dlouhodobě. A jestli ten zdroj, ten vstup, který vy máte, jestli ho máte bezpečně dlouhodobě zajištěný. Jestli prostě ten váš, ať už dodavatel, anebo přímo ta surovina, kterou vy odebíráte někde, jestli prostě víte, že ji budete mít i za 10 let. A jestli to pro vás stále bude rentabilní, bude to dobře fungovat. A tam bych si položila otázku, jestli tam jsou rizika zásadní pro moje fungování, pro můj biznis. Měla bych pořád na paměti tu udržitelnost ve smyslu životaschopnosti. A pak bych se podívala ještě na tu oblast, kde mám největší dopad. To znamená, samozřejmě i my všichni říkáme a radíme, nemusíte začít prostě s nějakým velkým balíkem, který je nejtěžší, najděte si nějaké quick wins, kterými začnete a pak postupně můžete samozřejmě ten udržitelný přístup rozšířit. Ale když se na to podíváme čistě jako strategicky a systémově, tak vlastně byste měla se podívat na oblast, která má největší dopad. To znamená, když vy něco změníte, tak to má obrovský dopad buď to pro vás, anebo právě pro tu cílovou skupinu. Jo? Když něco změním v tom procesu, co se stane? Jestli prostě budu vědět, ano, tak jsem eliminovala zásadní riziko, které mě ohrožuje na životaschopnosti nebo na konkurenceschopnosti, zajistila jsem si zdroje, a nebo jsem si zajistila, že můj produkt třeba méně škodí zdraví, když to vezmeme úplně jednoduše. Nebo naopak těm lidem přináší něco více. A s tím bych pracovala, protože tam, kde to má největší dopad, tak má největší smysl něco dělat. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas aj za dnešný rozhovor. Ja ešte pripomeniem, že dnešná epizóda vznikla za podpory spoločnosti Wonder Interest Trading Ltd. A ja moc ďakujem za pozvání. Ďakujeme za pozornosť. Ak vás dnešná epizóda zaujala, budeme radi, ak nám napíšete do komentára alebo nám dáte like.